Tak já vás vítám na svém kanále a dneska mám takový jeden menší návod, jak na to. Samozřejmě mraky lidí to ví, zná to, ale jsou mezi náma i tací, kteří jsou noví modeláři, setkali se poprvé s výhybkama od firmy Keen, nebo prostě jenom se chtějí ujistit, že to tak dělají dobře. Takže já mám jenom takový jednoduchý návod, jak propojit kolej od firmy Tilik s výhybkou nebo s kolejí od firmy Keen. Samozřejmě se na to prodávají jednoduché přechodové spojky, ale jak víme, tak všechno něco stojí. A nebyli bychom to my zlatý český ručičky, aby jsme si to nezvládli vyrobit sami. Takže jednoduchý, jak facka. Tady mám osazenou původní spojku, tu tam nechám. Na druhou stranu dám spojku od firmy Tilik. Budu potřebovat kleštičky, buď žiletkovou pilku, nebo fortunku. Já jsem línej používat žiletkovou pilku, takže to vezmu fortunkou. Fortunkou si provedu jednoduchý řez v těchto místech, hned u koleje, tak, aby mi zůstal jenom ten spodní plíšek, který nám drží celou tu spojku. Tak, máme přeříznuto, vezmu kolej, nacvaknu ji tam, jelikož koleje od firmy Tilik jsou o kousek vyšší, tak doporučuji si lehce od vytáhnout špendlíček, nebo pokud výhybku nemáme přidělanou úplně ideální stav, tak a zasunu kolej až do konce. No, to možná nebude patrný okem, ale když přes to přejedete, tak prostě těch 7 desetin rozdílů tam je. Ono je to trošku vidět i na tom videu. Pokud máme v takovéhle fázi, vezmu vlastně takovýhle zahnutý kleštičky a tu kolej naší ohnu dolů. Takže udělám vlastně na té spojce takovou jednoduchou vlnku. Já to takhle zkusím natočit z druhé strany. To nepůjde, tak u té druhé koleje. Tím udělám vlastně tu vlnku a promáčknu s tím tu kolej dolů. Takže si vlastně tu přechodovou spojku vyrobím sám. To samý provedu na druhé straně. Jo, je dobrý, prostě je lehká, nepřehánět to. A přejedu si prstem a vidím, že to je prostě krásně srovnaný. Pokud potřebuji, lehce ještě přitáhnu. Vzhledem k tomu, že všechny koleje vlastně letují dohromady z důvodu lepší vodivosti, tak si vlastně tu spojku sletuju, tím se nám to spevní vlastně krásně dohromady a nebudou nám tam drncat vlaky. Tak lehce se to takhle vytáhnu nahoru, je třeba se na to vždycky podívat, aby ta kolej byla krásně v rovině. Pokud máme, nanesu si trošku pájecí pasty. A celou kolej, nebo koleje si sletuju dohromady. S tou pájecí pastou vlastně ten cín krásně proteče přesně tam, kam my potřebujeme. No a tím pádem, že je tady výhybka trošku ve vzduchu, to nám vůbec nevadí, protože nám to podrží vlastně ty pražce, které jsou přední. No a máme to krásně vlastně hladoučký, špendlíček můžu přitlačit zlehka, žádný extrém, aby jsme zbytečně neprohýbali. Ty pražce na té výhybce. No a máme hotovo. Teď vezmu ještě vagonet. Jenom tak, abych si to vyzkoušel, jestli nám to dobře jezdí. Co
což samozřejmě jezdí, protože děláme tak, aby jsme byli spokojení. Jo, a je slyšet, že tam není žádný problém, co se týče jízdních vlastností. Takže jak vidíte, nechá se to udělat velmi jednoduše a za 0,0 nic.